nebo, no hodně ne, ale jako prostě vydělávali, že jo, ale co to tam dělá? Ale ten má pěknou pózu. Ach jo, chlapci jsou nějaký zasekaný. Dobře, já bych si teda vemu novému si zebrovanýho taxána, proč ne? Tak. Nechte moji ochranku parchanti, dobře. OK, takže teďka jdeme to zase tady prosvištět. Prosvištíme tady všechny ty, co nám teda vydělávají. Doufám, že už konečně budou mít normálně celou částku, jo ne, prostě zase nějaký trošky jenom. Jako teď bych to fakt uvítal, těch 10 tisíc, že jo, vlastně z Malibu a 5 tisíc právě z naší vily, jako celkem bych to už uvítal. Čím rychleji se to bude, tím samozřejmě lepší, že? Takže takhle, takže teď to tam střihnu té vily. A mi to možná i teoreticky mohlo, protože tady to bylo celkem dlouhý na těch motorkách a za tu dobu si myslím, že to muselo prostě naskákat, ne. A jestli ne, tak to je teda pěkně blbý, hodně blbý. Ale dobře no, babko, jaký tě přijedu, víš, líbí se ti to? No. Dobře, dobře. Tak jo, takže my se profilujeme z toho teda hotové, no, tak. To jsou celkem i rychle, no, když myslím si, že ta část s tím bude mít celkem dlouho asi, no. Tak, jak jsme na tom? No, výborně. Tohle jsem přesně potřeboval. Výborně, no, 57, jo, to stejně furt málo. Čili to kopíle jsem říkal, že kolik stálo? Jo, 70, 70, no, tak. No, to už je rychlovka, no, dáme si nám desítku, no. Máme 67, tak jako už se vydá lehce, no. Jo, to bude rychlý, to bude rychlý. Pak budu zase se na nule a zase se nějak rychle nasbírá, no, protože teďka to filmový studio mi bude ještě vydělávat, že jo, takže taky to půjde celkem rychle. Jo, jsem to dobře střihnul, viděli jste tu zatáčku? Ne. No jo, dobře. Dobře, dobře. Že to možná naplněný nebude, no. To je možná těch 10 tisíc fakt nebude, ale třeba jo, já to plně doufám. A, no je jo, no ty vlho, jsem mega štědrý na mě. Výborný, 67, no, jak jsem říkal. Dobře. Co ještě bych teďka mohl vzít, aby to tak nějak bylo asi nic, jo. Zajdu si do filmového studia, jako jenom to vydělalo za tu chviličku. Třeba dost. Tak by to možná ta tisícovka mohla být, i když asi zbytečný tisícovku, no ale ne, fuk. Budu brát, co je všechno, prostě všechno, co je. Ano, to na mimo video, ale to je zase přeci zbytečný, protože to už přece bude za chvilku hotové. Mám tady ještě něco. Jo, to se tam chodí, víte, uprostřed silnice se v klidu chodí, jo, proč ne, že jo. V klidu, tady auta přeci vůbec nejezdí, že jo, jinak se moc nemůže, ty blbá, no. No, no. Ach jo. No takhle, tak si tady dám ještě takhle jedno kolečko. Zase za taxány, takhle, a třeba za tu dobu něco tady mě nabíde. Tak, jak se na tom? Kolik vidíte, přece jenom. To tady má skoro 2000, no, výborně. 69, no, bude to hotový. Tak to je pochodka, no. Teď ti to zase prosvištím ještě k tomu, teda k těm taxánům ještě jednou. Kolik mi to vydělalo, zase tak dám okružní jízdu po více městu a ono to na tu dobu nabíde a je to. Pak už potřebuju prostě ještě tisícovku necelou, no a bude to. Nebo to tam pořídím, koupím si to tam a bude to hotové všechno. Bude moc pokračovat bez jakýchkoliv zdržování. No a vlastně jsem teďka mohl střihnout tam tady má, ne, furt. Jedná tady okružková jízda má, ne, takže klidnu. Okružní, spíš ne okružková. Divný, ale to je jedno. Ale určitě mi z toho vypadly prachy. A vypadalo to, že jo, takhle se zdá, že moc ne. Nic, no, výborný. Fakt pěkný. Já jsem kutu nabořil taxíka tadyhle, no, pěkně jsem tady zaparkoval, zdraví. Nevadí. Dobře, dobře. Dobře, dobře, takže jo, takže jo, takže. Takže jo. Takže jo. Takže jo. Teď nevím, proč jsem to teďka řekl takže jo, ale asi takže jo. Ne, teď jsem teď trochu nevěděl, co mám říct, ale to je asi jedno. A Kubánci tam zase na mě čekali. Ale nevystřelili, chlapci, nevystřelili. To je dobře. Tak, kdyby taky teda už mohl být ta tisícovka, ne, zhruba. Doufejme. Ať už to máme, ať už můžeme koupit, jestli jsme to dali tady, tak. Tak, ukáž to.
Ukaž to, kolik? No výborně, no to fakt bylo, no tak super, mě to fakt hodně překvapilo, dobře, jdem to koupit. Než to teda najdu. Sorry chlapci, takže to by mělo být někde. Jo, to je přesně ono. Ne, není. Jo, počkej, nemo jo. Ne, není to ono, to ještě dál, ale to ještě jo, to tam a nikde. Myslím, takže to ještě tam vezmeme. Tam dále. A myslím, že to tady to bude někde. Jo, jasně, to tady. Je přesně tady, no, pěkně jsem to nabořil, dobře. Teď si přát, ano. Výborně. Koupíme si to, ještě takhle zrno, ne? Já jsem to zaparkoval pěkně blbě. No, ale jo, vyšlo to, dobrý. Tak, ale pěkná ukázečka v taxíku, no. Je tiskána, zakoupena, výborně, 70 tisíc, no. Super, zakoupeno. Hnedka na první misi, jo, to jsem zrovna nechtěl, ale dobře, no. Zbíraný fazolí, zajímavý. Tak jo, no. Mr. Vercetti? Hey, you bought the old print works? Yeah, my old man used to work on these. And I used to spend the evenings with him cleaning the rollers. I was gonna follow him in his trade, but I lived a different life. You planning on selling the old machinery? Breaking it down? I'm thinking we might print something. A newspaper, a magazine. Oh, crap, Sonny. Low-grade crap. I've always fancied printing money. It ain't too hard. You know, I've been doing it on a small scale for years. Really? Sure. But we need some good quality plates. Of course. There's a counterfeiting syndicate already operating in Florida. A syndicate? Yeah, well, just rumors is all I've heard. I know a man who's good with rumors. No pak to asi bude, že? Dobře, no, tak jo, no, já jsem tady úplně hnedka nechtěl dělat misi, ale dobře, no. No, tak můžu to využít, no, tam to ukazuje hodně brzo, když tohle už se dalo hodně využívat rychle, no, to je jedno. Ono dřív se to dalo využívat, že vždycky jste byli mrtví, jak vás to takhle mohlo odvíst. Ale to je fuk. Tak, takže Ken Paul, no. To se dalo celkem jasný, že jo, takový drbnička jedna. Hold jo, to jde taky zase rychle, výborně. Tak, jdem si teda s ním pokecat, no, s Kentem Paulem. You're lost, mate, innit? All right, me old China. How's it hanging? What do you know about counterfeiting? Oh, I'm fine, Paul. How about you? Come here. Oh, all right. You obviously a busy man. All I know about dodgy readies is to try and supply the plates. Ah, fuck. You know, they've got a shipping company down the docks. The boss man would know when the plates are coming in next. Thanks, Paul. What's the matter with you, you maniac? Give me another drink, lively. Když se moc nemají v lásce, no. Dobře. Takže mám jít po lodí, no, dobře. Do cích, no, něco, blablabla, no. Podobný, když to nikdy poskytne požadovanou informaci, dobře. Jo, ten pěkně tam to vletěl. Idiot. Dobře, takže tam jdeme, no. Do přístavečku. Vystříhneme žuní. A nějaký sekáníčko menší, asi dochází možná místo, nevím, to zase bylo něco chvilkového, nevím, uvidíme. Zase, že asi jo, už to zase běží, no, není to nějak stálý, no. Prostě místo, no, asi zdá se, že fakt tam to bylo hodně dlouhý, je to trošku špatně, ale to je jedno. No vlastně nejedu, jedu správně. Že tam ta, no, tam ta pro to filmové studio celkem asi dost zabralo, no. Nám času, takže ono asi to i místem bude, ale nedobrý, co zde na 40 fps, jak v pohodě. No a to asi chvilkový, no, ale to znáte. Dobře, dobře. Dobře, dobře, takže jo. Ono je 50, výborně, to je úplně neobvykle. Už moc dobře, neobvykle. Tak. Já si teda úplně zase tak moc nevybavuji, jako teďka je to se tam dá za informace, ale jako... Ale uvidíme, no, snad to nebude nic, co se mi se mohlo zvrtnout, což asi bude, no, no ale jasně, spatřili tě. Já jsem nevěděl, že tady má být nějak, jako, potají nebo co si.
Ty počkej, já už vím, co to je, už asi vím, si vzpomínám. To bylo taky celkem, myslím, že těžší mise, no. Že nebo zase tak úplně procházka růžovým sadem, ale... Ale myslím, že to taky se nějak bude dát zvládnout, v pohodě. A to vlastně jenom prostě ideálně zajímavý, nějaký prostě se ani prostě ani za part nedaj. A tady to najednou, jo. A dobře, umří. Díky za penízky, za náboje. Musím tě jít úplně nahoru. No jasně, ještě si spustává, no jste fakt tupci. To tady zbytečně bude moc nepřítelé. A já zbytečně rychle umřu, no. Jakože asi fakt, jo, doufám, že tam měla být jenom ochránka jejich životy, myslím, že. V takových uličkách, takže doufám, že to tak bude. Teda pokud si to... Aha, tak já si to asi pletu zase s více městem na PSPčko, no. Tak nic, asi to fakt spletu s tím, no. Sakra, 6 životů, co mám dělat? Informace do tiskárny, no jasně. Jo, to se vám řekne, se 6 životama zatraceně ještě fízel, když mě honí. Jo, to bude fakt lehké, no až mají M16 na mě, jo, tak... No, víme, můžu na toho bolitovat, ale vystrčím hlavu. No, to jsem zákon, tím vystřílím, proč jsem vystřelil. Já si tady musím teda vybít aspoň trochu, jestli to půjde. Si někoho tady odsaď uvidím. Jo. Yeah. No, výborně. Tak, hlavičku. Ty hlavně. Musím, co tady děláš? Ne, hlavně jsou 3 hvězdičky, to by bylo hodně blbý. Bylo hodně blbé, kdyby tady pak přitom vrtulí mi měla jednu ránu, no, dneska vypnu. Bych chtěl... Žlutky. Tady nemůžete mít nějaký žlutky, to mi neříkejte, že tady nebudou. Ale zdá se, že fakt ne, doufám, že to zvládnu. Jako to... nezvládnu. Nevadí, no. No tak to, no já jsem to... A já to nemám ani uložení, tak naplno, no jo. Protože jsem to samozřejmě nestínul, že já jsem si to chtěl uložit nejřív, no, než to vezmu. To první misi, no tak... Tu dělám následovně, že si ty zbraně nějak dokoupím. No, se to vydám ještě jednou. Asi si to spíš vydám mimo video ještě jednou. Takže vítám vás tu zpět, mám to všechno uložený, všechno jsem si tady nazbíral, víte, mám i ochranku, dokonce jsem vzal i úzika, abych mohl prostě střílet jakoby za chůze, že jo, což si myslím, že tady bude zrovna hodit. A snad teďka vyjde, teď jsem se tady trochu všich odstřelil, tohle byl jeden nahoře, i tadyhle byl jeden, tak jsem si tady odstřelil a teď by to sam mohlo jít hladce, ale uvidíme, samozřejmě uvidíme. Přitom se ještě omlouvám, jestli to nevíde, teďka první pokus, no vlastně už jakoby na druhý, jo. Ale snad jo, teď není alarm, takže ty se to podařilo dobře. Spatřili tě, já už to bude v háji, no. Nevadí, no. Protože takhle jsem se to vystřílel, to byl dobrý tah. Teďka koukám. Protože mě vůbec neviděli, na ně teďka ještě nespustil ani alarm, je to tím dobrý. Ale spustil alarm, tak to už bude hodně špatné, protože... Už tady bude zase sraček a... A to my nepotřebujem, že jo, k dobrému výsledku, takže takhle. Zatím, jo, to zabouchám. Zatím to jde dobře. Dobře, jo, a uvidíme. Tak, super. A furt ještě nespustila, nám to asi teda teďka spustí, no. A v kýru si nakráčí, ach, Tommy. Dobře. Takže to nejsem zpátky do tiskárny, dobře, není nic lehčího, no, ale jasně, no, lehčího se vám to řekne, tady tak budou ty strážci, no, tamhle přesně, a ty strážci, ty nejsou úplně nejblbší, takže zase jako musíme poklidu, v klídku, jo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 j
Když tady hodně ztratíme, tak si můžeme pozbírat zpět. Nazískat, tu navrátit. Ježiš, nechci do toho. No a ti uteču, ježiš, tak to nebylo chytrý, to nebylo chytrý. Ne, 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 tak to ne, tak to ne, tak jenom to jenom nemá. Střihem to jinou stranou, výborně, to bylo chytré, to bylo chytré. Netrefíš mě, výborně, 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 utíc, rychle, rychle, rychle. Takže paní policie tě sakra, takže rychle vestičku, ještě si dejme mu životy, tady je krásně schovaný. Tak a rychle pryč odsadí, protože tady zase budou ještě policajti do nás šít a to není moc pěkné, to není moc pěkné. No a teď by to chtělo nějaký auto. Nemo, no loď, to fakt loď ne, to ne, loď ne, i když tam zrovna nějaká je, nebylo by to úplně marné. Musím to když zpátky utiskat, takže to nemá cenu, protože tam to je blbost. Takže já to prdím, musím to tady vzít prostě takové
tadyhle po pobřeží. Můžeme to říct si pobřeží. No prostě takhle prostě podle tady toho prostě půjdu. Takhle jakoby mimo hlavní trať, no trať, mimo prostě silnici, že jo, hlavní. Protože se moc ty policajti asi zjít nebudou, takže takhle se budu držet, dokud budu moct. Ježiš, já bych tam někde nespadnul, to by bylo pěkné, tak teď doufám, že to by ten nikdo nesejme. No jo, hele, už to začíná. A dobrý. V klidku, polehoučku, tak, klidu. Tak, no. Bylo by samozřejmě ještě čistit to auto, no, ale já jsem žádný neviděl a taky to taky celkem jde. Není to tak úplně nejrychlejší, ne, asi možná i nejideálnější. Ale, nejezdí jsem policajti, takže jako jsem v klidu, že jo. Tři větičky nemám, takže mi to nezajímá, protože by na nás mohli dát vrtulník, že jo, ale nemám, takže v pohodkách, klídek. Když už se tady vyplatí, já jsem zatočil, takže už musím jít semhle. A si teda získat, ježiš, tak ty mi tady pěkně překvapili chlapci. Chci získat mě to auto, které mi tady ty agenti a to je tady jo. Je to tady výborně, převelice, dobře. Super, ještě by tady byl nějaký pan policajt, který by mě mohl snad zatknout. By nebylo už tak výborné. No ježiš, a on tady fakt je, oh, dobrý. Budem tak. Na to první, nebudu to ani přestříkat, to se neplatí, protože tady kousek už jenom. Teď nám donesem tu informaci. Takhle to tady střihneme. Tak a nikdo nevidí, neslyšen v klidu prostě. Nikdo mě nevidí, že tady jsem, nastoupil jsem, vystoupil všechno. Prostě si krásně kráčí, vůbec jako kdyby se nechomil, nikdo ho nehoní, v pohodě. Dobře, splněno 2000 jenom, no. Nic moc, ale dobře, jdeme to teda uložit. Takže kurýr s deskami o falšování přetí helikoptérou do doku každým okamžikem. Dobře, takže musíme rychle na přístavu a tam se na ně počíhat a vyvražit ho tam, všechny tam vyzabíjet a nazdar. Naši kurýr tam teda už letí, vidíme, koukám, že ten trojúhelník je právě on. A ten čtverejček, to je vlastně tam, kde má být ta předávka, nebo něco takového, prostě tam má být, tam byl pak ty desky žodaný, nebo prostě tam nějak on přiletí takhle. No, takže to bude akorát snad. Všechno máme na stovce, takže je to výborný. Že by se žádný problémy nemuseli být. Tak teď si to radši takhle tady půjdu takhle prohlédnout, než, protože nejsem si jistý, jestli něco nikdo nebude náhodou, jakože určitě ano. Ale jo, pozor, to jsou ty děvky. Když to řeknu takhle prostě. Ne, dobře, jsou to lehké holky. Jo, lehké holky, které prostě mají bouchačky. No a být jako dost ostré, no tak počkej, to zase ne. Neblázněte, takhle ne. Nepřesáka to vyřídí, pokud se teda ovšem trefím, no výborně, jehe, ty padaj. Všichni uklouzli, nevím jak to děláte. No jasně. Cože? O, sakra, jsem se z ní dělám srandu a už tady po mně šíjí. Už přilétá, to je hodně blbé, už přilétá, ježiši, to jsem teda běhl do pasti pěkně. Kurýrka, ne? Spíš než kurýr. Tak ty mrtko, umři, teď se to jenom vyzabím, nejřív ještě, než to jsem sebral, no to možná seberu a rychle vypadnu. Když to nebude možná tak lehké, jak se zdá. No spíš se to zdá těžké, takhle, to jsem tady řekl, hovadinku, jo. A sakra, ne. Má to tady moc hlídané. Dobře, tak dáme to ještě jednou, no. Ok, takže na to jdeme ještě jednou. Možná teď ten druhý pokus se podaří o dost lépe. Teďka stačí se prostě vybít, takže musím tak nějak takticky, systematicky, rychle vybít. Ježiš. Tady potřebujete gumy, to ne. Dobrý, ale nevím, rychle, nechci mi stihnout, tak. Teď přilítá. Tak, výborně. Co tady kde je? Jo, tady. Ne, co tady kde je, tak to je asi jasný, tady bude ta ženská, že jo, ale. To zase trochu řekl hovadinku. Tak, výborně. Vezmi to. A jdeme pryč. Honem. No, teď to vyšlo dobře. Ještě teďka páni policajti tady budou otravovat zase jako vždycky. Zase takový problém nebude, tady to rychle přestříkám. Tadyhle by měl být, že jo, někde ten pen spray. Ježíš. Zase ta guma prostřená, ale doufám, že to nedopadne nějak tragicky. A pojď, smyk. Jo, tak to je až moc velký, to jsme zase nepotřebovali. Zase takový velký nepotřebujeme, ale dobrý. Tak už jsme tady, ježíši, doufám, že mi tady
Ne, to je vždycky nic dostane prostě. Jak ty paní pocetí vidí, že tam vyjíždím, ale prostě v klidu. Nech to mě přestříkat, ano, v klidu. Tak dobře, krásně si to opatrně polehou, ježiš, jak jsem mám sejmu, no, bych mi zase měl ty dvě hvězdičky. Aktuální to ne. No, tak to jdem zase odvíc do tiskárny. Krásně v polehoučku, klidku. Jako bych nic neudělal, no výborně, už nás nehoní, takže dobré. Super. Tak, dáme to tam, uložíme a vrhneme se na třetí misi. A to se zdraví, když si to zase bude na druhý pokus, že to zvládnu, nebo až na více pokusů, já nevím, ani co tam kolovně je. Protože si to fakt moc nevybavuji. Jsem rád, že vůbec vím, že se tady dají kupovat ještě tady ty nemovitosti. Na to, že bych si pamatoval ještě pak na mise v jednotlivých nemovitostech. No nevím, to jsme teda moc nevykoumali, to rychle utíkej, pryč. Dobře, už doběhnu pěšky, to už je kousek. Hele, koho pak to tady máme, no výborně. Tak to se zase rychle najdu papír, jako vždycky, už to znáte. Dám to co nejrychlejc, tak. Takže kde se nacházíme, tady. To je přesně tady, jasně, 73, jo, vyškrtnu. Sakra, je ta fixa tady. Výborně. Tak, dobrý, omlouvám se to zdržení, když to znáte, že tady prostě teďka se to chci tady značit, když to seberu. Abych se tam pak nějak vyznal v těch budoucích částech, už to říkám hodněkrát, to říkám ještě jednou. Dobrý, nevím to zdržovat, ale nebude furt kecat a jenom to tam zaníst. Ukázečka nějaká bude, ne? Ne, nebude. Cože, to byly ty dvě mise, jo. To je teda bída, to je škoda, já jsem čekal, to bude další. Jo, takže budem to přinášet zisk 8000, no to ne, no. A 5000 mi teďka dostali, výborně. No dobře, super. Takže teda asi uložím a uvidíme co dál, si koupím ten Sunshine. Čiže ten stojí vlastně kolik, ten stojí. Sunshine. Auto z 50, 50, tak to bude zajímavé. 50, tyjo. A tak jako sežene se to nějako, ale teď ještě velká otázka je, zdali tam fakt budou nějaké ty mise, že jo? Hele, hovor, výborně. Výborně, říká se tady uložím a uvidíme se teda, až si vydělám těch 50 tisíc, abychom si mohli koupit ten Sunshine Autos. Myslím, že to bude za chvilku, protože to bude zase tak dlouho už. Určitě už v tom Malibu bumi těch 10 tisíc a těch 5 tisíc vlastně u Taxánu a takhle. Já myslím, že to bude skoro hnedka. Dobrý. Takže takhle.